Možná si říkáte, proč jsem se tak potutelně smál, ještě předtím, než jsme přešli za našimi dalšími hosty, za Martinem Michalem Strouhalovými, kteří jsou instruktoři Krav Magy, protože si to s Honzou Broškem budeme dnes taky zkoušet. A to si myslím, že chcete vidět, teda ne mě, ale zrovna Honzu. Nachystejte si popcorn, já už ho mám. Krav Maga. Co je Krav Maga, pánové? Krásné dobré ráno. Vítejte u nás. Dobrý. Pojďte nám představit toto bojové umění. Tak je to bojový systém, který se původně vyvinul v Izraeli. Potom částečně se vynesl z toho státu a začalo to vlastně cvičit i civilní obyvatelstvo. Prakticky, co se týká Izraele, tak tam je to pro ně na denním pozrádku. Oni tam mají dokonce Krav Magu a i na základce v tělocviku. Mají to jako tělocvik a potom to vyvíjí dál. Mají vlastně základní vojenskou službu, kde vlastně to umění dál trénují. Čím je to specifické oproti třeba těm nejznámějším, jako je karate, judo a podobné bojové sporty a umění? Krav Maga víceméně se specializuje na nečekané situace, ale víceméně je to přizpůsobeno na civilní obyvatelstvo. Jo? To znamená, že pokud někde půjdete a někdo vás napadne, tak vy potom musíte reagovat na různé situace. Jo? Oproti třeba, já nevím, boxu, který je sport, tak tam se nepoužívají zbraně, tak třeba v Krav Maze máme techniky, které se vlastně zaměřují na útok se zbraní nebo na útočníka, který na vás zaútočí zbraní. Jaké jsou ale ty základní principy Krav Magy? Protože v judu tam se nemlátí, tam se jenom chytá a mlátí s někým o zem, nebo se s někým jenom tak jako přehazuje, že jo? U karate tam jsou zase údery, jsou tam i kopy. V Krav Maze co? V Krav Maze jsou taky údery a kopy, jo, to je nedílná součást, protože pokud byste se věnoval čistě jenom těm technikám, jakože třeba je vyprošťování, jo, někdo vás začne škrtit a tak dále, tak se moc neumráníte, protože potom následuje čistě úderová technika, jo, což jsou právě že ty údery třeba z boxu a tak dále. I my vlastně, který tenhle systém postupně vyvíjel s Izraelci, tak byl původně boxer a zápasník, jo, takže on už tady tyhle základy měl v sobě a on vlastně zjistil, že neumí obranu na pistoli, na nůž, na tyč a tak dále. Můžete použít jakékoliv různé předměty, které máte kolem sebe. Jo? Člověk se snaží to myšlení a tu kreativitu rozšířit. Pokud je to prostě možné, tak bych mohl i chytit stůl a hodit ho po vás. Jo? Úplně jednoduše. No, tak to se vám asi dneska úplně nepovede, ale pojďme si něco ukázat. Teď napadlo spíš, co bychom museli udělat, aby to udělal on. Když... Ať si o tom jen nepovídáme. Pojďte nám ukázat nějaké základní techniky. My asi pojďme ale ještě o něco dál. Půjdeme si trošku dál. My to nejdřív ukážeme dvakrát pomalu, abyste se mohli podívat a pak jenom zrychlíme. Jo? Takže to je ve chvíli, kdy mě někdo napadne ze zadu. Ano, přesně tak. Tady jde o to, že tohle zrovna, co my teďka ukazujeme, tady ty dvě techniky, tak tohle jsou techniky plukovníka Miloše Smejkala, který vlastně tím tu Krav Magu jakoby obohatil. Jo? Za to, že dostal vlastně 8. dan v Krav Maze, tak on musel tu Krav Magu něčím obohatit, tu sebeobranu. Takže tohle prakticky sebeobrana pro nevidomí. Jo? Tohle jste vlastně schopni udělat a i poslepu. Můžete nám to ještě ukázat? Určitě. Vy se ale automaticky chytáte za hlavu. Tak to bylo zpomalené. Já to teď chci vidět, jak to vypadá, když to je v reálném čase. Ano. A máš to. Proč vy si automaticky chráníte hlavu? Je to jedna z těch základních věcí u Krav Magy, že první, co než přijde atak, že se chráníte sám sebe před dalším atakem soupeře? Není protivníka? To vždycky priorita. Tady jde o to, že pokud já toho útočníka nevidím, on mě vlastně chytá na rameno a otáčí mě a vůbec nevím, kdo tam je, nebo co má v ruce, co se děje. A já si potřebuju chránit jakoby životně důležitý místa, což vlastně je temeno, spánek, krk. Jo, tady tyhle věci, jo, takže prvotně já se snažím si ochránit jakoby hlavu, ale
přitom se nekryju úplně celý, já se potřebuju vidět, co se tam děje a tak dále. Mm-hmm. Jo? Jsou vlastně různé situace. Teď já jsem šel pod ruku, že ten soupeř je vyšší, že vás tlačí takhle a teďka vlastně půjdu nad ruku a udělám tu techniku jinak. Tak ukážeme si to v tom dalším povídání. Nechte nás ať tohle vstřebáme trošku. A vy, milí diváci, určitě dávejte pozor, protože to, jak se ubránit, to je asi schopnost, kterou potřebuje každý z nás.